Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás tady vítám u mého dalšího videa na kanále Hezr.cz a v dnešním videu, dámy a pánové, bude to trošku takový netradiční video, který na mém kanálu se jen tak nevadí a já jsem řekl, že ho natočím, protože moje svědomí a já nevím, čistě moje pocity mi prostě řekly, abych to natočil. Takže chci upozornit všechny ty, kteří jenom sledují hry na mém kanále, aby tady to video vypli, protože vás to třeba nemusí zajímat, po případě vás to třeba nemusí bavit, protože je to spíš takový jako emotivní video. Tak, čím bych asi začal, dámy a pánové, to bude tím, že bych vám chtěl všem poděkovat. Chtěl bych poděkovat všem mým členům a všem donátorům. Omlouvám se, že nevychází tolik videa pro členy, jak bych si přál. Ani upřímně nevím, co bych měl pro vás jako pro členy dělat, protože já nejsem jakoby YouTube kanál, který je sellout a chce dělat content jenom čistě pro ty, kteří platí a tak dále. A chtěl bych, aby ten content měli všichni. A to, že si zaplatíte samozřejmě člena, po případě mi dáte dono jak na streamech, tak pod videí, což se mi taky stalo, děkuju neskutečně moc, tak tím mě podpoříte a já si neskutečně vážím vaší podpory a mě to motivuje, abych to dělal. Proč vůbec točím tady to video? Tak přemýšlím si v práci a vidím různý typy lidí na celém tady tom světě, čtu si všechny zprávy, koukám na Instagram, koukám na YouTube, koukám na Twitch, prostě na pár sociálních sítí a vidím to i v práci prostě a chtěl bych poděkovat tímto všem lidem na světě. Já vím, že to neuvidí hodně lidí tady to video, jo, přece jenom jsem malý YouTube kanál s malýma dosahama jakože na český poměry, ale chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří pomáhají ostatním lidem a kteří to nedělají jenom proto, že jsou za to placený, nebo to, ale protože to dělají dobrovolně. Já to kolikrát prostě vidím v práci, že jsou prostě lidi, kteří myslí sami na sebe a chápu, je to jejich věc, je to jejich život, ale pak prostě vidím lidi v práci, kteří by prostě za každou cenu by se snažili pomoct a já si tady té podpory celého světa vážím. Chápu, že tady to video absolutně nesouvisí s mým contentem, kterým dělám na tomhle kanále, ale fakt chci poděkovat všem, kteří kdy pomohli někomu, ať už svojí rodině, ať už svým kamarádům, ať už cizím lidem, nebo že jste vzali nějaký starý paní nákup a pomohli jste jí. Děkuju vám za to. A nejste sami, dámy a pánové. Nejste sami. Je hromada lidí na světě, který by chtěli ubližovat. A pak je tady pár těch výjimek, který se snaží udělat svět lepším. A já vám za to neskutečně děkuju, dámy a pánové. Chápu, že tady to video absolutně nesouvisí s mým contentem, ale já jsem musel říct. Musel jsem to říct, já to občas říkám i na streamech, ale prostě tohle mi přijde, že uvidí daleko víc lidí. A já chápu, že teď asi bude psát hromada hejtrů pod tohle video. Ježišmarja, ty seš emotivní klouček a bla bla bla. Dámy a pánové, ono je lepší nebo daleko těžší být na tomhle světě hodnej a pomáhat, než být zlej a tvořit utrpení ostatním lidem. Ať už je to šikana ve škole, ať už je to šikana v práci, ať už je to prostě, nevím, šikana někoho jiného, ale nejsou ty lidi frajeři. Vy jste frajeři. Vy, co pomáháte lidem. Já vám za to děkuju. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr a mějte se, papa.